Ty jo, to je ale pěkný auto. Já na něj zazvoním. Ahoj, pane. Si můžeš. A je to v Los Santos. Ty vole, tak to je nějaký... Tak kamo tam jdu, to bude stát za to takový RPčko. Týpek vůbec neví. Týpek vůbec neví. Dobrý den. Jsi tam už? Asi jo. Asi ano. Vapíky jsou pro sráče. Pořádný cíga pro pořádný chlapy. Jsi správný chlap? Dokaž to. Vyhul mi tady to extra dlouhý máčko. Vyhul mi ho. Slyšíme se? Haló? Tady je Casey, píše se to z C, ale vyslovuje se to z K. To je pán, co vykupuje klenoty. Ano, ano. Prosím vás, já jsem tady dostal takovou náušnici a potřeboval bych ji prodat. Umíte mi za to dát nějakou hezkou cenu? Jaký náušnic máte? Já nevím, takový lesklý, třpitivý. Určitě budou moc vzácný. Zdravíčko. Zdravíčko. Já vykupuji vy psáte jako Twitter. Jo, moment, já telefonuju, pardon, omlouvám se, co jste říkal. Vykupuju ve větším, s jedným kusem to vám taky možná dám bonbon. A já bych moc rád bonbon. A kolik mi můžete dát bonbonu? A to kolik máte na uši? Asi jenom dvě. Proto vám nedám ani ten bonbon. Ach jo, to nevadí. Tak já zavolám, až budu mít víc náušnic. Mějte se hezky, nashledanou. Ne, čau. Dobrý den. Asi půjdem na parkoviště, nebudem tady mluvit na IMS. Jo, toho sekuriťáka. Minule přetál přes hlavou buškem. Ahojte, pánové, ahojte. Ahojte. Já jsem Santiago. Je to ale hezký pejsek. Ahojte, pane Santiago. Je, máte moc teplý ruce. Dobře. Tak, dáme asi ven. Na Twitteru jsem i viděl, že jsi říkal, že hledáš nějakou brigádu. Jo, já potřebuju vydělat nějaký peníze na nákup, víte, já jsem tady spíš jenom tak na návštěvě, přijel jsem na kole z paletového městečka. A potřebuju nakoupit. No, mě máma poslala pro cigarety, mlíko a banány. Kolik ti je, prosím tě? 2 a 9 vedle sebe. 29, dobře. Hele, mám pro tě takovou prácičku, jo? Mám jo. Jako lidi, co jsou v tekile, tak máme spolupráci tady s automičkou a ta chce nějaký díly, jo? Aha. Hele, potřebuji od tebe, jo, aby si zašel na šrotiště. Mhm. Tam ti pán řekne, co potřebuje za auto, jo, který je na odpis. Nebo který prostě už nemá nějakou tutu a policie ho nemůže najít, nebo tyhle píčovinky. Píčovinky, mhm. že je na odpis, jo. Nebo neplatí ho nějaký ty, nevím, dokumenty o autu, nebo co to je. Aha. Tak, že to bude chtít rozebrat, on ti neřekne přesně auto, on ti většinou řekne barvu, ale to auto najde. Jo, to auto rozebereš. Mhm. Dáš nám ty díly, který ti pán dá z toho auta, my ti dáme penízky za to, jo, pak můžeš koupit ty cigarety a mlíko. Bude to stačit na mlíko, plnotučný? Určitě to bude stačit na plnotučný. Jú, tak to je fajn. Můžeš koupit ty auto za to. Nebude to já nepotřebuju, já ani nekouřím, nepiju mlíko, ani neřídím, ale máma jo. Taky můžeš koupit na narosky nějaký auto. No tak to by bylo určitě fajn. A kde je to šrotiště? Já tě mám kontakt a všechno ti ukážu, jo. Já mám iPhone. Já tež. Tak. Tady mají všichni iPhone. Víš jak mi máš přes to? Přes prostě dropnou číslo? No to nevím. Hele jo, koukneš na, dáš... Já chodím jenom na Spark. Palcem. Chápu. Palcem, víš na takový ten telefonek, jo? Tam jo, takový zelený. Jo. Tak na to dáš palcem nebo nějakým různým prstem, prostě na to klikneš, ano, a se ti to otevře. Mm-hmm. Teďka, máš, že nějak nahoře nějaký svoje to... Já už jsem to asi našel. No. Jo. Tak já ti šernu. Já jsem hodně takovej šikovnej, říkal pan doktor Pete. Tak to rád slyším. Santiago.
Tiago, ano, to jsem já, to jsme. Kdybych chtěl mít iPhone, co mám furt 100%, ne asi. Moje airdrop. Tak. Teďka ukážem, kde to je. Tak jo. Pán ti řekne teda, co máš dělat. Mhm. Neboj, není to v nějakým rozporu s zákonem nic takovýho. To je dobře. Pán ti řekne, co máš dělat, dát díly. Pak až budeš mít díly nějaký, jo, dejme tomu, že třeba 100, tak nám zavoláš, jo, nebo mě. Jo. Dohodneme se, kde mi je dáš. Já jedám pánům z automičky, ty mi daj peníze. Mhm. Já ti zavolám a dám ti nějaký profit z toho, jo, třeba tady 40% plácnu. Uvidím, jo, tak jo. Uvidím, kolik nám za ty díly dají, protože ta cena se hýbe. Ale nebudu toho muset na nikoho křičet s revolverem jako kovboj, že ne? Nebudeš, nemusíš, nebojím. Tak to je dobře. Asi ti můžem ukázat, kde to je. Nebo jestli se podíváš na GPSku na to. Na to. Hmm. Jo? Jo. Tak tam máš, že na té GPSce, že takový číslíčko 9004. 94. Jo, jaký postálek tam máš na té GPS na tom mobilu. Jako 9004. 9004. Jo, mám to. Tam zajdeš k pánovi, jo, tam do takového hangáru. Mhm. Tam ti on dá barvu auta. A většinou ty auta, ty barvy, tak oni jsou na odpis. Jo, že prostě někdo s tím má řídit, někdo třeba z downtownu, jo, který on je třeba ukrad a už dávno nemají jezdit. No. Tak je pak rozebereš, pán ti určitě pomůže. Až ty díly normálně, že budeš mít, tak mi zavoláš. Dobře, tak já si sednu na kolo a dojedu tam, jo? A pak vám zavolám, pane Santiago. Ještě minutku, ty jsi tady byl o nějakých naušnicích, s někým si telefonoval. No, to, já jsem včera dostal, já jsem včera dostal tady nějaký naušnice, nebo co to je. Mhm. Ukážeš mě? No, takovýhle. Mě to dal pán na parkovišti. A co ti za to nabízeli? Pánové v telefonu. No. Oni říkali, že mi za to dají bonbon. Bonbon. Ale prej, až když toho dám víc, že za jeden bonbon nedává, že mu to ani nevyplatí se za cestu. Tak my ti za to dáme peníze. Kolik jich máš, těch naušnic? Jednu. Jednu. No, tak 25 doláčů za jednu bychom ti mohli dát. To zní jako dobrý biznis. Má někdo u sebe teďka 25 doláčů? Tady mám. Tak se mu dej 25 dolarů. Tady máte, pane. Já je stejně nepotřebuju, já nemám díry v uších. Děkuju, jupí. Jeď tam, jo. Až budeš mít nějaký ty autodíly, tak se vám ozvi. Jo? Dobře, tak já vám zavolám, až to tam všechno oddělám. Dobře. Doufám, že umíš teda jako nějakou fyzickou práci, že jo, jestli jsi zručnej. Já mám to... Já se snažím získat pragmatismus, ale jemnou motoriku mám v pořádku. Dobře, tak jo. Už taky pán pomůže. Tak jo, tak já jdu za pánem. Dobře, tak jo. Pápá, ty malý rošťáku. A vy taky, pane Santiago a pánové, ahoj. Jo. Čau. Ale ne, zase zmoknu, ach jo, nemám deštník. Tyjo, tady je to docela strašidelný. Haló, je tady někdo? Haló. Dobrý den. To Trevor, vole. Au. Hloupý kolo. Ahoj, moje. Ahoj, pane, dobrý den. Ahoj. Atomky. Počuji, jsi v pohodě? Jo, jsem jenom trošku odřenej. Děkuju. Všiml jsem si, že jsi se vydrbal, tak trbe. Hloupý kolo. Třeba. Nevadí, stane se. Takže rozmýšlej. Nevíš, jak se to robí u pána? Mě jsem poslal pan Santiago, že tady mám rozebrat nějaký díly. Vteřinku, musím jít čůrat. Co tu hledáš? Já tu zrovna hledám černé auto nebo sedan. Nemá tého paní? Na čutě také auto. Já mám brigádu a potřebuju pro pana Santiago na díly, víte? Hledá taky něco. Tak teď hledám jedno auto. Jo, a jaké? Červené. Já mám jenom červené kolo. Chcete se projet? Ano, a čekali bychom
spolu hledali tě auta, pán Casey. Kde se nacházíte? Já jsem. Kovišti a pán potřebuje to auto. Na díly. Ale nevím, kde ho mám získat. S tím ti pomůžem, Zlatko, haha. Tak jo. Je, to byste byla moc hodná. Někdo na mě troubí. To je ona, jo. Je, ahoj, dobrý den. Ty budeš určitě Casey, že ano? Jo, já jsem Casey, píše se to C, ale vyslovuje se to z K, tak jak to říkám, Casey. Jakože Casey, ano. A kdo seš ty? Hovor mi Rachelka, ano, hovor mi Rachelka. To jsi ty? Aha. Moc ti to sluší. Já si neznám, nebo čo? Ne. A jakože nemáš nějaké výčitky, že? Ne, proč bych měl výčitky? Já mám to, kondici. Speciální. Kondici, ano, to já zjistím někdo. Tam ještě neskážeme, počívaj, Rachel. Casey, že? Jo, to jsem já. Víš, já potřebujem ty auta, ale jako sám to nepunguje, víš? Možná by se mi pomohla jako taká velká mužská ruka, jak je tvoje. Jako čisto teoreticky, víš? Jo, ruka moje, Já jsem moc šikovnej, já mám dobrou jemnou motoriku. Co to je motorik? No, to těma umím prstama třeba, takhle 1, 2, 3, 4 a jde mi to. Ty děvče tam páči, že ano? Určitě hrave. Tím dospělejším, víš, jako čo toho mají málo, jako víš? Aha, jo, no, já nevím, já se moc holkama nebavím. Já spíš to, já mám pár kamarádů, ale ne moc kamarádek. Vystresovaný, já to s teba cítím, víš, tu energiu. No, já jsem přišel na brigádu a teď nevím, co mám dělat, protože ten pán po mně chce nějaký auto, ale já potřebuju jenom ty díly. No a čo je to jaký pán, kurva? Čo to je za pán? Pojď mi něco o tom pánovi. No to je pán Santiago, my jsme se potkali u nemocnice a on řekl, že pro mě má práci a pak mě poslal sem. No a jako... On potom jakože ty díly od tebe jako koupí, alebo? Tak to říkal, no, že já je mám jakoby tady nějak získat, vymontovat a pak, že mu je mám dát, že mu má pak zavolat. No, tak to by bylo velmi fajn, kdyby jako, víš, až totiž to už nějaké mám, víš, že mám jakože cez 80. Nemám jich kde predat, víš, taký kontakt by se mi hodil, čo kdyby jsme jakože šli na to, že spolu, víš, kdyby jsme spolu došli za pánom Santiago a spolu mu to predali a potom jakože se rozdělili nejako, víš, protože jo, to zní moc dobře, tak já mu zavolám. Mám mu zavolat, ať přijde? Jako, víš, já to nemám při sebe tě děli, víš, to je ten problém, jako ten maličký problém, který tu nastává. Tak jak to uděláme? No, pohledy, já jsem rozmýšlel, že... Ty? Bys jsi byl jakože šofér, víš? A já neumím řídit, já jenom jezdím na kole. Mně nechtějí dát ty papíry, protože mám tu kondici speciální. Ale počujeme, Casey, ty nepotřebuješ papíry na to, aby si vedl šoféru. Aha. No to nejezdí na papíry. Pojď nastup do auta, to naučím. A vy mě to naučíte, jo? Samozřejmě, Casey, já budu nevěřit. Aha, tak jo. Úplně nalevo máš spojku, ne? Jakože pedál. Zkusu tak zatlačit dovnútra. No, nič to nerobíš, ano. Protože jsme v neutrál. Nerobí, nic. Máme neutrál, tu máš. Aha. Riadiacu páku a ono je to... Jakože v strede, hej, jako to je neutrál. Aha, tady tu páku? Ano, nic tu nerob, počuji. Dobře. Je to, když tam tě číselka na té páke? Jedna, pod tím dva, hore nad stredom, 3, 4, 5, 6, ano, a potom tam máš to R. To je že reverse, ano, to půjdeš dozadu. Takže aha. Ty teraz, keď stlačíš tu spojku, tak stlačím. Ano. Aha. Zaraď páku v jednotku, opatrně, ano, dnes tak pomaličky na tu páku, víš, ona je taková labilná. Je tam. Je tam, je vnútri, ano. Dobre, teraz pomalinky pouštaj spojku. Malinko, ono by se malo auto, malinko, počnu dopředu, iba tak slabunko. Jak se to točí? No, teraz znova dáš spojku slaž, prosím. Dobre, počuj ma. Možno som vzal ručku, na to sme zabudli. Ručku z nevyhny, dole. Aha, ručku, to ja zdvihnu. Ne, pozri, toto je ručka. Takhle?
No to je. Jo, a tuhle. Ano, ano, ano. Když to stlačíš, to je takový gombík. Když to stlačíš, gombík. Když dole, tak jakože víš, to už nebude stát. To máš také, že aby se tohoto zastavilo, víš, aby nejíš to dále, aby se to někoho nezabil, víš, jakože... Jo, dobře, tak já to teda takhle zmáčknu, tady teď na to šlápnu a pomalinky, teď to pomalinku budu pouštět, jo? Jo, jejda, je, au, bolí to, au. Jejda, upsík. Jej si. Víš, to nebylo také, že pomalinky stláčat, víš, ty si to kurva normálně pustil, víš, když si to ne, když si tak to nefungujeme. Nefungujeme, že pomalinky, ano, my zna takéto věci, že fakt, že pomalí, žádné sprklé sračky, jaký si ho byl teraz pre chvilku, když si pomalinky na to. No, takže ještě raz, když si, dobře. Tam dáš to R-ko, ano, to je, že zůvame, hej, a pomalinky to budeš pustit. Tak já to zkusím ještě jednou. Tak. Dostaneš bombu. Výborné, Casey, pomalinky, ano. Je, jde mi to. A teda stoj, Casey, zastav se, stoj. Jo, stoj. Jo, už stojím, omlouvám se. Ty teda se naučíme další věc, máš tam hned pedál napravo, tě brzda, hej? Mm-hmm. Máš levou nohu iba na spojku a pravá noha iba na plyn a brzdu. Nebudeš to žádné, jakože hašle mešle robí, ano, nemůžeš z levou nohu dávat brzdu. Ano, to je zakázané. A takhle? Casey. Je, no. Casey. Počuji. Mm-hmm. Lava noha. Levá noha. Spojka. Jo. Víš, která je lava, která je pravá, že ano, Casey. Jo, to vidím, to je ta leta. Já tam mám, na pravý mám baby. Casey, lava noha, teda ta spojka, ano. To máš na plyn a na brzdu. Jo. A důležité je vědět jednu věc, že keď sa rozbíjaš, jakože pušťaš pomalinký spojku, ano, Casey? Máš tam například jednotku, dáš tam teraz jednotku, hej? Jo, dám ji tam. Ale ručku, nepůjde ti to, já si dám ručku dole. Takhle? No, opatrně, Casey, počkaj, stoj, Casey. Jo, už to pustím. Stlač ty nohy, jo. Počujem. Já úplně přemýšlím, jak se doopravdy řídí a jak to mačkáš ty šipky. Nejlepo, ono to tak... Takovej zvuk to dělá divnej, no. Jakože ten motor je dobrý, ano, jako to je rychle, a to jde aj bez té spojky, ale my to chceme robit s plynom, a to nechceme to jebat tu spojku. Dobře. Lebo on se tam točí hriadil, víš, a ono se to na to tak... Víš, čočko, takže ještě raz, pomalinky spouštěš spojku a dáváš, stláčaš plyn. Mám to. Začáš plyn do toho, ano, aby jsme se rychle trošku. A potom se, dobré, a zastav pri tom člověkovi chodu dopredu a plynu se zastavíš. Stop. Jejda. Maria. Ale povedlo se mi to, víte? Ano, Casey, mohli bychom si je na cestu, že Casey nie je tuto vnútri. Skup, teda z revere zapomeň. Tak jo, tak já dám revers. Jedeme, uiii. Jejda. Stop. Trošku jsem vám to ťuknul. Ale už tomu asi rozumím. Dobře, zastav se, Casey, stoj. Dobré, Casey, chvilku počká, no. Jo, já si pustím rádio. Šňupa, nebo co? Dal si meťák. Vy máte rýmu? Ano, Casey, já mám rýmu, to je čisto teoretický barýma. Casey, máme tvoje otázku, mám si někdy takovou modrou látku, čisto jako teda. Máš, že zdravá látka, je to dobré na Česku, je to dobré, kurva drát. Mal si to někdy? Je. Nevím, co to je, já mám rád jenom lízátka a mám minutu tlačenku. Je, co to je? Tak je to, zkusím tak, ono se to dá zahrát, a s druhými látkami se to zmíchá. Aha. A z toho se šijou jakoby kalhoty? Ano, Casey, z toho se robí hocičo, Casey. Víš, aha. Víš, že dobré to je taky, že do nosu, víš, když máš při sebe alieny, ne? Stojí iba takto. Zdravá látka. A to se papá? To se papá, když se tak. Zdeš, zkouška jakože iba tak. A je to dobrý? Já mám strach, aby to nebylo nějaký třeba hořký. Ne, to nemáš žádnou chuť, co budeš cítit naozaj dobré, Casey. Aha. Budeš cítit naozaj dobré, Casey, já ti hovorím. Já mám v tom jakože výzkušenosti. Tak já si trošičku dám. Ok, Casey, já teraz to trošku šupne do seba. Takhle?
Jejda. Jsi smrkal, ale naopak. Jo, asi je to vevnitř. Ty jo. No, Casey. To opravdu nemá vůbec žádnou chuť. Casey, teda se naučíš, jak je to správně šoper, na auto. Ty jo. To jsi v to kurva puštěl. Já se slyším věci. Všechno je takový fialový. Co, Casey? Jedeme? Ano, Casey, jdeme. Tak jo, a kam jedeme? Juu. Jejda. Oj, dobré. Sakra, to je fofr. Jestli když se chceš zastavit, stačí na prv. Já se nechci zastavit, my poletíme. Jestli to je správná volba. My nemusíme zastavovat, jsme nezastavitelní. Jejda. Je vám něco? Jestli. Jsem to tady škrtnul. Dobře, když si dáme ručku, ano? Dobře. Casey, počkej, já si vysvětlím jednu věc. Volant slouží na to, aby se jako zatáčal. Leže, čo ty robíš s volantom, je chyba. Ty musíš s volantom jemně. Ty s ním drbeš, jak by to bylo, já nevím, jo. Lidské auto. Casey, budu ho držet přesně Casey, takhle. Nie, Casey, tak ho nebudeš držet. Ty ho chytíš s dvomi rukami. Takhle, jo. Budeš ho držet rovno, když chceš zatočit Casey. Zadrbeš, opává, no, chápeš, jako, jak to myslím. Jo. Spojku, ručku, jedničku, rovno držet volant. Takhle. Tak jo. Kod rovno, Casey. Rovno. Ují. Dobře, pozor. Jej. Naučíme ten značky, ano. Dobře. Vidíš, tu je to semafor. Červená. Červená barva znamená nebezpečí. Ale víš, co to znamená pro nás, Casey? Že my... Že máme vyrážku. Červená je, že můžeme jíst. A zelená je, že můžeme jíst. A oranžová je, že teď... Můžeme jíst? Hoci kedy. A můžeme ještě jíst trochu toho dobrého lízátka? Jaký lízátka? To modrý lízátko dobrý. Moc mi chutná. Cítím se po něm tak zábavně. Já vím, Casey. A víš, co je nejlepší, Casey? Ne. Skurvené dojazdy, co to má, ví? Dojazdy? Jako na kolotoči. Zjistíš, Casey, to zjistíš, Casey. To je naozaj dobrý šofér, ale zkus tím volantem jít kurva rovno a s ní tatáčet jako bičák. Já se omlouvám, je hrozně kluskej, začali se mi nějak potit ruce. To je pro poradku, Casey, to je normálna věc, která se stává při takovém odpadku. Casey. Musím ho držet silně, že jo? Ano, my si ho nejaký. Casey, ale ty ho vůbec nedrží, kurva. Ty trvíš, jaké by to bylo, nevím. On mi tak auto prokluskává mezi těmi prsty. No, vidíš přesně takto, Casey. Aha, máme jet jako on? Ano, zkus jít jako on. Tak, ano, dobře, já pojedu jako on. Pojedu za ním rychle. Casey, ale zastav se pomalinky, ano, přístup trošku. Jako, zkus držet rovno, Casey, rovno. Už to asi mám v ruce. Přesně tak, Casey, už ti bude jako geniální vodič. Jak jste říkal, že se jmenujete? Ne. Jejda. Auky, au, au. Až mi to není místek. Kurva drát, Casey. Au, au, nešlapejte na mě, au. Ale víš, co ti pomůže? Taký ten modrý prášek, který mám při sebe, Casey, ten se ho nepomůže. Uzdraví mě to, au. Lamem to, moje jméno není Rachelka. Aha, tak já vám budu říkat sestřičko. Ne, budeš mi ubrý. No, kurva drát, už ti na mne. Kurva drát, sestra, kurva drát. Počuvaj, jsem totiž to, mám taky, hovorá mi Trevor. Vy jste kurva drát Trevor? To nezní vůbec, to je kurva drát Trevor. Tak jo. Já mám tu jedného pán. Volá se, že Casey a... On jí toho zrazil a utekl, protože to hit and run. Jste mi z toho kurva nějaké penáze, ano, abyste vedeli. Já vůbec už necítím bolest. No Casey, to je možno tím modrou látku. Ináč, Casey, já budu pýtat, či jsi mal nějaké drogy. Pověď, že nie, lebo ty jsi nemal drogy. Já jsem měl přece jenom lízátko. Přesně, tak ty jsi mal přece jenom lízátko, žádný drogy jsi nemal. Juky. Povídal, že čo? Zobaz mi to. Nezlobte se, my máme výjimku a nečumte. Kurvený černo. Jaký si, já nejsem rasista. Já taky ne. To je zlo, to dobré, ne. Já tu počkám. Jú. Jejda. To je ale zábava, pane kurva dráte. Tamhle to před náma. Ale teraz se něco naučím, Casey.
Pak jo, já mám pozor. Přesně pro toho nemůžeme brát, víš, jako musíme točit na stopkách. Protože policajt přesně tu napravo. Jej. Vidíš? Haló, páni policajti. Dobrý den. Haló. Nekývej na nich, Casey. Pardon. Já jsem je chtěl pozdravit, oni mě asi neslyší přes to sklo. Takýmto způsobem jim potaže jich pozornost, víš? A potom tam už to zastavil. To nestej. Ale všichni policajti jsou dobrý chlapi, to říkali v televizi. Přesně ne, některý jsou čuráci a dávající pokuty, víš? A to nestej. Aha. Proto teda zobočíme doleva a oni jdou kurva za nami. Haló, dobří chlapi, tady jsme. Smějou se. Smějte se taky, pane kurva dráte. Ale vy jste říkal, že pro nás červená nic neznamená, že můžeme jet. My máme výjimku. My máme výjimku. Oni mi mávají zpátky. Haló. Tohle zlatý policajt. A vás nemyslíme zem, bože můj. Ale mají moc pěkný auto, nemůžeme si od nich taky půjčit? Casey, my co chceme teda spravit, je, že aby za nami oni nejšli. Aha, mně pan Benny to říkal, že když uslyším majáčky, mám vyskočit dveřma. Mám vyskočit? Počujeme ty skurvený pagán zasratý. Budeš ma jakože skurvené nahádat po celé cestě, ale my si ma budou zastavit, že ty čura. Počujeme, schovaj jen to, lebo na teba vytáhneme. To je prvá výzva. To je prvá výzva? Prvá výzva. Já ti dávám prvou výzvu na to, že nastupíš to skurvené. Odejdeš do piče. Druhá výzva, já mám hory. Skurvené kurvy pojebane, čurácké hnusné zelené. Černý bude. Co ti jeme? Ten pan strážník sem jde, pane. Ťuká na nás. Haló, tady je Casey. Dobrý den, pardon. Dobrý den, už jste kludný. Já jsem kludný, možná vždycky budem, pan. Já pustím písničku. Ne, Casey, tady. Zádne, odpustí, to bude. Samozřejmě. Takže ahoj všichni na internetu. Opět vás zdraví Casey. Zrovna tady jdu se svojí sestřičkou kurva drátem Trevorem a za námi jsou dobří správní chlapi policajti. Casey. Ano? Vypij to. Aha, tak jo. Tak se mějte hezky, naschledanou. Nezapomeňte dát odběr a like. Ahoj. Čůrám za Texas. Čůrám za Houston. A oklepat. To je jako čistidlo, ale více mě je to 100% tohle. No, že já to potřebujem na auto. Vy potřebujete něco vyprát? Ano, $80 si dám za 8 pytlíků. Cože, o kolik? 80. $80? Blázně, jeden stojí, dvě stovky. No to je pěkná pičovina, kamarád. No to není pičovina, víte, jak je to drahý. Nemůžeš ojebat ojebávača, chápiš? No tak to ojebal pěkně mě. Já vám můžu začít 80 dát jeden pytlík jako testovací, ale jinak je pytlík za 200. Dobré, dám ti $600 a dáš mi srém pitlíku. No tak to vůbec ne. Rýchlých $600, rýchlých $600. Ale prosím, tak za $600 ti dám, daj mi pětku. Podívejte, a co kdybych já vám dal šroubovák, houbu a peníženku? Ne, jinak abychom se nehádali, dám vám 4 pitlíky za těch 600, jste sympatiák a... Ale tady máte ten šroubovák, na tom trvám. To pryč? Tu máš. 3 plus 1 zdarma. Ahoj kamarádi, já jsem tady kousek od vrakoviště a za mnou zrovna kupujeme čistící látky na špinavé kalhoty pana kurva dráta Trevora. No tak ještě jeden teda, dobře, ok. Je to moc milý pán a ukazuje mi město. Ještě. A děláme spolu brigády. Tak musíte odebrat ve větším množství. Daj mi svoje čistoku, tohle se mi zejde. Tak se mějte, přihlásím se zase příště na dalším streamu, ahoj. No, už jedeme? Spletu s autem, mladý. Ale tohle je taky moc pěkný auto. No je to pěkný, ale není pro cizí lidi, čau. Aha. Tak já se omlouvám, tak ahoj. Nazdar. Pane kurva dráte, já se omlouvám, já si spletl dveře. Ice cream so good, yum. Ice cream so good. Ice cream so good. Už musím jít, Maxime, ahoj. Chtěl jsem vás všechny jenom pozdravit, protože jsme jeli pro nějaký čistící prostředky a lízátka. Ano? Ano, pane Trevore? Nepojde, tak toto nepojde, Casey. Chci to vypnout. Jo, omlouvám se, tak si mějte, nashledanou. Už jsem to vypnul, já jsem se nudil. No a teda si vystup. Dobře. Meťák, Casey? Lízátko? Možná bych si vzal na potom. Teda si dej, Casey. Zase? No ne, zase. Přece jen čak, dobrý chlapec. Tak jo. Tu máš, Casey. Jo, lízátko. Ale normálně si ho daj. Tomu se narazím z jiná kapotu. Aha, takhle.
Trošku to štípe, hejda. To je dobré, Casey, to nech má štípat. Je, to moc dobře voní. Trošku jako paní Petersonová od nás. No, Casey není to paní Petersonová, ale pan Meťák je velmi dobrý kamarád. Aha. Hovorím, Ludeč hovorá, že je to jakož odpad. Nevět za tomu voda. Voda na sebe, jdeme do auta. Jo, jedeme. Je, pardon, pane Trevore. Casey. Nevím, co dělám. Casey. Čů. Já vstupu do auta. Dobře, můžu jít na střeše, a půjdu na střeše. To asi nepůjde, Casey. To půjde. Já se budu držet. Jdeme to testovat. Tak pomej, Casey, drž se. Jedeme. Čů. Jejda. Au. Jsem v pořádku. Jdeme na vstup do auta, Casey. To auto hrozně klouže. Casey, pojď na vstup. Ty jo, to je vaše auto? Ano, Casey. Můžu jít tady vzadu? Rudný. Tak jo. Ahoj, jak se máš? Jo, dobrý, co vy? Paráda, měli jsme nějaký lízátka, dáte si s náma? Jo, ale jestli máte lízátka, tak určitě bychom se dali. Čů. Pane Trevore, dáme si s nima lízátka? Ne, jsou to sice černoši, ale to snad nebude problém, ne? Určitě ne, Casey. Ale nastup si do auta. Dobře. Čo chlapí? Zdravím. Co byste potřebovali? Vy jste za námi tam důl. To je váš syn? To je Casey toto. Tak je nečo. Jedeme, pane Trevore. Ať mi vlaju vlasy. Uhni. Cože? Neslyším, hrozně tady fičí vítr. Jsi zápěk je taková věc, co se někdy může stát. Používáš Meťák. Alebo nemá. Co se může stát? Houkačky, musím vyskočit! Houkačky! Houkačky, utíkejte, pane! Jo, tak... Nastup. Au. Nastup. Jsem odřený. To je super písnička, tyjo. Juhu. Vidím zase všechny barvy. To je super. Ruce do vzduchu, jedeme. Tyjo. To je výraz nepremna. Přesně tak. Tady někde je to kolo. Se podívat. Wow. Tady je! Koukejte, pane Trevor, jaký mám kolo. Můžem být kamarádi, je dveře. Ty dveře? Neboli vlastně, Casey, víš? Ty dveře tam doopravdy nikdy nebyly, že jo? Prosím. Přesně tak. Tak já vám dám svůj telefon. Ne, Casey, ty dveře tam bolí. Jo? Tam bolí pevně. Ty dveře. Kurva dlho, víš? Přežili všecko. Ženy. Tlsté ženy. Ale nepřežili moje kolo. A ještě tlstejše ženy, kurva. Ty to nie. Casey. Omlouvám se. Mám to spravit? Dobře, v pořádku, Casey, víš? Dobře.
ale můžeme je odníst na to vrakoviště, anebo je prodat panu Santiagovi. Máš $20? Mám tady... Já se podívám. Kolik máš penězí, Casey? $115. $15, no. Mm. No, nechceš podpůry ceny o jeho starta jmenu Trevor? Jo, ale musíte k tomu nosit i tu čepičku. Ty si ho zaj úplný dement, počujeme. Nemůžeš. Nejde tak ty kemu dávat. Nerob to. A proč ne? Tak penězí jsou pro tebe, ne? Penězí jsi škulený jako že při sebe má četry. Penězí tvoje, ale tvoje. Já vím, ale maminka říkala, že mám spoření a že když budu potřebovat, tak si můžu vybrat z její karty. Ale nemám pin. Easy. A ten klobouček si vemte. Pin tvoje mami? Pin moje mami nevím. Každopádně, nečo si dám darček, ano, aby si jako na mě nezabudl. Tak jo. Kterou ruku máš radši, pravou či levou? Já mám radši svoji pravou nohu, ale mám v ní díru. Dobře se to opýtám jinak. Pravé kladivo, nebo levá? Ano. Horebné auto. Ano. Kurva, Casey, to není odpověď. Pravo, zelená, 5. No dobré, Casey, vieme se na to, dám si něco jde. Mhm. Tu máš, dám si to úlen. Je, to abych si mohl očistit to šmradlavý oblečení, ale nosem. No a ty je to šrouby podrvané. Ne, ty si to můžeš strčit, alebo někdo. Ty jo, děkuju. Ty dám panu Santiagovi. A můžu si s váma zase někdy jít hrát? Samozřejmě, Casey. Můžeme spolu křičet s revolverem na lidi a hrát si na kovboje. Co se smíš? Pardon, pane. Co se smíš na mě, Casey? Mhm, jste moc milej. Ne. Je mi s váma dobře. Jsi si to velmi zachránil, Casey. Já jsem vzácný. Máma říká, že jsem až k nezaplacení. Máš mamu, máma to dobře vychovala, Casey. Děkuju, to říkali pan Benito. Koliko máš roku? 17, 16, 15? 29. Kurva drá, tak to potom asi není dobrá výchova, to už je nějak, nevím, nějaký, že... Já mám tu kondici. Máš nějaké papíry? Papíry, nevím. Hodu. Asi možná doma v té kakové skříni. Občas mě ta máma zavírá, tam jsou nějaký papíry. Aha. Dobre. Casey, nechaj mi to tak. Dávat pozor, v tomto městě je veľa čuráků, víš, nějakých čubí. Já zatím potkal jenom samý správný chlapy, jako jste vy. Jasně, já jsem správný chlap. Tak, vidíš tu ženu? Vidím, pěkná. No. Tak včera stála na moje... No to je jedno. Čau, Casey, já jdem preč. Ha. Mějte se pěkně, pane Trevore. No, jo, no. Děkuju. Uvidíme se. Pozor auto. Pozor tyčka, pozor paní. Ne, ty vole, to je takový čurák, já nemůžu. No, konečně jsem taky zažil někoho, kdo RP bomby, ty vole. To je tak hrozně příjemný jednou, vole, prostě se nechat potáhat od někoho, ty vole. Mám dost normálně. Ty vole. Dobrý, no. Tak se mějte hezky, naschledanou. Nezapomeňte dát odběr a like.